přípravek Ostrava Cup 2017. Ještě předtím, než předáme ceny pro nejlepší týmy, dovolte mi představit předávajícího po mojí levici slečnu Denisu Ratajovou, která v posledních dvou letech oblékala dres finského vícemistra SP Pro. Prosím o potlesk. Nyní se ale budeme podívat na třetí místo v této kategorii. Na třetím místě skočili hráči FBC Kojotis Jablko. Já to prosím hráči, abyste šli přezdít medaile. Yes, Damian. Thank you.